Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Já vím, dneska byl stream, povídali jsme si, pak jsem dostala záchvat kašle, ale tohleto video je důležitý. Jako zákon schválnosti, dneska vyšel nový trailer k fantastickým zvířatům Brumbálova tajemství a já bych se na něj ráda podívala poprvé s vámi, takže to budete mít z první ruky mojí reakci. Ano, stále huhňám, ano, stále mi rostou zuby, stále to bolí, ale já si myslím, že to budu muset zvládnout, budu se muset překonat. Jdeme se na to společně podívat. Hrozně se těším. V popisku videa budete mít odkaz, kde se na celý trailer můžete podívat i sami. A doufám, že tam bude něco krásného. A třeba tam dokonce uvidíme už i Tinu. Aspoň teda doufám. Ta vzpomínka je klíč ke všem. Bez ní jsme slepí. Bez ní ponecháme osud našeho světa náhodě. Ale dostala jsem špatné zprávy. Řekni, co se děje? Jde o Grindelwald. Až čas se blíží, mý bratři a sestry. Naše válka s Mudly začíná dnes! Svět je korzáme se hroutí. Chceme-li ho porazit, musíš mi věřit. Potřebujeme vás, pane Kovalsky. Už s vámi nechci nic mít. Víte, že jsem čarodějka, vidíte? Já to musím stopnout, já na to musím rovnou reagovat, já normálně se tady usmívám jako blázen, já jsem hrozně šíleně zčervenala. To je tak hezký, normálně husí kůži po celém těle, protože zase máte kousek z toho vašeho oblíbeného světa. A i kdyby to měl být úplný shit, což doufám, že nebude, tak stále vám to podkrývá další a další věci z kouzelnického světa, který pro mnohé z nás znamená úplně všechno, protože je to ten nádherný únik z reality. Je sice špatný, že se tam zrovna teda všechno točí okolo války, víme, co se děje ve světě a tak, ale na druhou stranu těším se. A Jacob? A jo, pekárnička, kdo by nechtěl si dát ráno k jídlu takovýho rohlíčkovýho hrabáka. Já bych tam chodila denně. Jdeme pokračovat. Ale ti něco posílá, Jacobe. Ten tým porazí nejvíce nebezpečného čaroděje naší doby. Kdo by na nás nevsadil? Přesně tak, úplně nejvíc, vždycky mám ráda scénu, jak je Jacob s Mlkem z Kamandry, já myslím, že s Týnou v tom klubíku a pijou tu hyňavou vodu. Koukám, že to tam dali znova. Nikdo nesmí vědět vše, ani ty ne. To, co děláš, je šílenství. Je super, že tam místo znamení zla, který víme, že dělá Voldemort, tak tam máme tady další znamení, které nejspíše právě místo znamení zla. Je, to jsem se zase do toho zamotala, ale asi mě chápete, jak to myslím. S tebou nebo bez tebe zničím jejich svět. Nebezpečné časy slouží nebezpečným lidem. Pokud odpoledne budeme všichni naživu, měli bychom to považovat za úspěch. Pane Kovalsky, s radostí. Ohoho. Já si nemůžu pomoct, ale prostě ten Credence vypadá jako mladý Snape. Co když mají něco společného? O tom jsem už popravdě přemýšlela. Co když je Credence nějaký vzdálený příbuzný Snape a nebo je to dokonce Snape? To by asi nesedělo, co? Nesedělo, to je blbost. Krásný záběr. Viděli jste to kouzlo, jak ho normálně pohybem hůlky dal jenom do zdi? Já si nedokážu představit, že jsem ujezděná ve zdi. Hodila by se pomoct. No to by se hodila. Nemůžeš mi v tom zabránit.
Viděli jste ten záběr s Tézeusem? Ty, já doufám, že to není nějaký spoiler na to, že jako postava zemře. To by mě docela mrzelo. Já ho mám ráda. Já vím, je to divný, je to trošku podrazák, ale tady to vypadá jako, že se bude chovat konečně normálně, že dostane rozum a že nebude na mloka žárlit. Věci nejsou takové, jak se zdají. Líbí se vám vaše hůlka, pane Kovalsky? Jo. Schválně napište mi dole do komentářů, jestli si myslíte, že Jacob skončí s Quinny. Jestli se Quinny vrátí na tu stranu dobra, jestli se tak dá říct. Co my víme, třeba to není vůbec strana dobra. Počkat, co to tam bylo? Tady vykecávám, cože mu to řek? Ještě jednou si to tam dáme. Můžu si ji nechat. Skvělé. Já mám hroznou radost. Já mám radost 7. dubna. 7. dubna, to už? Wow, to máme skoro za měsíc. To je skvělé. Já se hrozně těším, až budu sedět v tom kině a budu úplně napjatě sledovat všechny lidi kolem sebe a potom, co na to budou všichni říkat a budou se o tom bavit a už se na to moc těším. Hrozně se těším na ten film, protože to bude takový to světlo v těch temných časech, by se dalo říct. Protože je správný utíkat tady do těch míst, kouzelnických míst před realitou, která není teď nějak extra moc skvělá. Já jsem myslela, že se k tomu vyjadřovat nebudu, protože se k tomu vyjádřují všichni, ale myslím, že je potřeba se k tomu vyjádřit. Asi víte teď k čemu. Jedná se to války, která teď je právě mezi Ukrajinou a Ruskem. A chci říct tohle. Všimla jsem si, že spousta lidí na Instagramu mě odsuzovala za to, že jsem si pořídila květiny, že jsem si pořídila dortík, že jsem to sdílela, že mám radost, že jsem si koupila šílenou věc. Já vám ji ukážu, že jsem si koupila tuhletu šílenou věc. Je to chobotnicový muž. A měla jsem z toho prostě radost. A lidi mi psali, že jsem hloupá, že si to nemůžu dovolit v dnešní době a takovýhle. Lidi, uvědomte si, že neustále máme nějaký svůj život a musíme pokračovat dál, i když se dějou tyhle ty věci. Mně je hrozně líto toho, co se děje mezi Ukrajinou a Ruskem. Mně je líto těch lidí, ale bohužel je to tak, jak to je. A my nemůžeme ostatní státy ze dne na den, z vteřiny na vteřinu zahodit své životy, protože nikdo nám nezaplatí naše účty, nikdo nám nedodělá naše spolupráce, nikdo za nás nebude chodit do práce a takovýhle. A kdybychom si nemohli udělat radost ani tou květinou, nebo čokoládou, kafem, že si večer pustíme nějaký film nebo cokoliv jiného, tak bychom se už potom z toho zbláznili. Protože my bychom chodili do práce, dělali bychom všechny tyhle věci, plus pomáhali, v jednom kuse sledovali dění, který se děje na Ukrajině, a to ani jednomu z nás nepomáhá tady vnitřně. Takže mám na to dva názory. Jeden je ten, je v pořádku, když někdo neustále sdílí, co se děje na Ukrajině, pomáhá Ukrajině, sdílí různý charitativní streamy, nevím co ještě. A pak je v pořádku, když někdo to absolutně vypnul jakoby ze svého života a sdílí jenom třeba ty hezké věci, které mu dělají radost. Není to kvůli tomu, že by byl bezohledný, ale je to kvůli tomu, že by chtěl taky jako šířit něco jiného než tuhle tu hrůzu, která se děje. Osobně z toho jsem absolutně vystrašená vnitřně. Jsem z toho vyděšená, že se tohle to vůbec může dít v dnešní době. V dnešní moderní době. Nechápu. Myslela jsem, že válku už v životě nezažiju. Aspoň ne takhle blízko, co si budeme povídat. Stačí málo a budeme do toho namočený taky. Sama jsem přispěla, jak jsem mohla. A
akorát to nechci zbytečně vytahovat někde na Instagramu, nebo se tím někde chlubit, nebo neustále to někde omílat, protože takových účtů je už spousty. Neříkám, že je to něco špatného, je to naprosto pořádku. Každý dělá tak, jak umí, každý dělá to, co cítí, a to je naprosto správně. Sama jsem uvažovala o tom, že bych si pořídila nějakýho pejska třeba do dočasky, to znamená dočasná péče, že by tady byl po tu dobu, než se uklidní situace, která se tam děje. Nevím, nikdo se mi zatím neozval, tak uvidíme. Existují na to různý portály a určitě nejsem lhostejná, nebo bezohledná, nebo sobecká, nebo něco podobného. Jen nechci mezi lidmi šířit víc negativity, než je potřeba. A chci vám říct, že je naprosto v pořádku, když si budete dál dělat radost, čímkoliv chcete, když budete dál chodit na vaše kroužky do školy, budete si povídat s přáteli, budete se smát. A pokud máte někoho na Ukrajině, tak určitě mu co nejčastěji volejte, buďte ve spojení. A než se tady ta situace přežene, já doufám, že to bude brzo, to doufáme všichni, tak budeme muset být hodně silný uvnitř. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Třeba tenhle ten trailer mi udělal šílenou radost, úplně šílenou. Zase vidíte, že než jsem o tom všem začala mluvit, tak jsem byla hrozně spokojená. A buďte spokojení, važte si toho, co máme. Protože, jak vidíte, takhle vteřiny na vteřinu to může zmizet. Já vám moc krát děkuji, že jste se dneska dívali na video. Určitě mi dolů do komentářů napište, jaký máte názor na tenhle krásný trailer. A třeba se možná s někým uvidím i v kině, co já vím. Děkuju a budu se na vás těšit ve středu. To bude uloveno. To máte rádi. Ahoj. Isis Miss. Oh.